Poslanecké sněmovny Jan Skopeček. Ještě zopakujme jména i úspěšné posádky Petr Semerád a Dani Bersajn. Skvělý výsledek, i když na ty absolutní stupně vítězů se kluci tentokrát nedostali, tak třeba příště, Petře, viď? Třeba jo, zase za rok. Jak to šlo? Jo, bylo to krásný, náročná soutěž jako vždycky. Ty zvířetice nový byly masakr, ale ve finále vlastně hezká vložka, takže každopádně panuje spokojenost, auto v krásném designu z roku 2012, věřím, že Bohuš tady s náma byl celou soutěž a koukal, takže paráda, myslím, že jsme neudělali ostudu. Na cílovou rampu Bohemky jede také posádka jedoucí kuchničkou samou.